Ale tu tady nějak, prosím tě. No. Taky jsou vyklidný, pane Bože, tam pojde zase, ano. Jdeme. Tak, zase to vyhodíme, tak, tu tíbe, tak, zavřeme. No, já už to si pojde, pane Bože, takový hnus, ty vole, dnes. Tak, nasypeme. No, dobrý. A je, já už mám plno. Mám napad, napíšu, nasypu mu to. Počkej, tak, teď to máš. Ty vole, proč to mám plný? Ty! Co ty je? Ježi! Co je? Ty to máš taky narvané, pane Bože. No to nie, co to? Já bych to prostě dal. Já jsem ti dal, já jsem. Tak ano. Co děláš? Co ti nevezmu? Co děláš? Dávaj! Tak se tu máš ty větší bordel. No, tak. Ale pojď se na to město. Tak. Ježiš. Teď je to stále. Je to na zada. Je, ježiš, já pár metrů. Je, ježiš, moje. Je. Ježiš, to. To bylo lo. Dívej na to. Tak jde, tak jde, co se dovisí po hranici. Tak. Ano, přesně tak. Tak. Dobrý. Ano. Tak, vezme po hranici, je prázdná, tak dobře vezmem. Co je? Pojď, vysyp to! Vysypem to. A co to stajtí bez dymovci? No, vysypeme zbalík. Nasypu, radio. No, to sypeme, tak. Asi co se jistá. No, pojď se na to. Ty bojdáři, zase ty. Zase to. Užím. Ale. Další popelnice. No tak jděte. Tak jedna. Jo, jedna si pusím, Tak další odpad. Další, další, du. Další. Sebou. Až tak jdem. Jako s medem, tak. Další popelnice. Další. Uvidíme za tetemi, tak? No. No ale... No, pojď se na ty popelnice. Ježišu, jsme dali dolů No, takže teď si mám napad. Počkej, mám napad, víš. Tak. Já už mám napad, počkej, dupe tam. Tam jedeš, ty! No, co ty se mohou panice na budu dělat? Tam jel! Jej, popelnice jedou. Tak ti to vyvezuju. No nazdar, psychopat. Tak, kde mám? A, pokaňte, co jste nachystanej. Nazdar. Čau. Tak, čau. Čau, au. No a, tak to tam jdeme. Tak se to tam jde. Tak. Ty si nešit. Tak to přijde. Au. Ježiš. Jste to tady pohla? Vylezeme. Ale bože, podívej se, tady máš ještě jednáko. Tak, vidíš, že mi to padá, že to vlastně půjde. Tak. Dej mi další náklad. Tak. To bude, já to tam hezky nasypu. Nasypu tam. Já to tam nasypu. Dobrý. Tak poplnit máme za sebou. Další. No. Sakra, to je plné. Co je? Co se stalo? Já už to bylo, nevím. Dívej. Lepší? Jo. Dobrý, jede. Dobrý, já mi to nejasím do té kabely, jo. Počkej, dívej, svaluj. Yes! Tak jsem spadl. To je zase stejný. Dívej, pačky. Lapas,
páčky. Ale! Kurva! Krvile! Popelíte, tak? No, ale kde mám čepku? Já nevím. Musím to vyskočit. No jasný. Jedna čepka. Tady? Já ti plenu ho zapiju. Kam šel zase? Jej. Tak, matka, popelníte. Nějak předtím. Tak, jedeme to zvedení. Vždycky tak. Další. Tak, a jedeme. Tak, jedna. A pět. Druhá, tak jedna. Pořádně. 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 Ale s kým akáš? Děláme. Tak. Hezky. Tak, jedem. Jdem. Tak. No, pojď se na to. Jsme dobře. No jo, počkej. Tak, je to bez odběr. To je ráda. Ježiš, co to je za bordel tam? Pane Bože, kde jsi? Čau. Tak, mám štěpici, zadí, půjdám štěpici. No, jedem. Tak. Jedem. Můžem. Okay. Můžem. No, pojď se na ten bojde, co se udělá. Ježiš, tvoje. Tak.